Příjemné odpoledne vám všem. Tak snad nás nebude rušit ten hluk od vedle. Téma je to docela složité, ale slibuji vám, že se vyhnu pojmu mojí soucno. Nebudu po vás chtít, abyste pochopili ducha, symbol ducha jako bod ukotvený sám v sobě. Ale obyčejnou češtinou se vám budu snažit vysvětlit vznik univerza a jeho struktury. Všichni jste byli, nebo většina z vás, na nějakém semináři, kde jste, nebo lektor po vás chtěl, abyste řekli, jsme jednota, a taky vám říkali, že když ublížíte někomu, jako byste ublížili sami sobě. My to říkáme, ale ono je těžké tomu porozumět a procítit to mohou jenom ti, kteří jsou opravdu už hodně nahoře duchovně. Ale my se k tomu dostaneme. Na počátku byl jenom duch a nic kromě ducha nebylo. Byl bezčasový a nekonečný. A už tím, že říkám, že je bezčasový a nekonečný, už ho omezuju. Ale i když byl nemanifestovaný, neprojevený, tak přeci jen v něm byla energie. Můžete si to představit, všichni máte doma nějaký ten počítač, tak když nastane úsporný režim, zhasne obrazovka, stíší se ventilátory, kdo má hard disk, ten se přestane točit. A kdyby šel někdo kolem, řekl by ten počítač, že vyplý. Ale není tomu tak. On vypadá, že je vyplý, ale vevnitř je energie, jsou tam programy, které jsou připravené spustit ten stroj. A stejně tak to bylo na počátku s tím duchem. Znám neznámého důvodu, jedno z velkých tajemství univerza, se ten duch projevil, čili jako byste ťukli na klávesnici, počítač a všechno se rozjede, rozsvítí. A stejně tak i ten duch. A první, co se stalo jako jeho manifestací, bylo, že se vykrystalizovala z něho energie lásky s velkým L, kosmický Kristus. Jo? Obtížný termín kosmický Kristus. Jako druhý se vykrystalizoval princip světla. Ten princip lásky vybudil ten princip světla. Spojením principu lásky a světla vzniklo život dávající vědomé boží já. Pokud se někdo modlíte k Bohu, tak se modlíte k tomu vědomému život dávajícímu božímu já. Jo? Těžký termín. Teprve tohleto vědomé boží já dalo za vznik bohům, tedy vám. Kdo čte Bibli, teda respektive Nový zákon, tak ví, že Ježíš řekl, jste bohové, vysvětlím proč a že to je pravda. A taky sedmi praenergiím, což je hodně důležité. Z hlediska univerza a jeho struktur musíme říct hned na počátku, že kromě toho ještě vznikly Elohimové. Těžko pochopitelné bytosti, ale hrají důležitou roli teď a hráli při vzniku univerza. Kdybyste si chtěli představit Elohima, tak si vemte, že v každém z vás je 80% vody v těle. Kdybyste vzali všechny lidi dohromady a všechnu jejich vodu, tak to by byl jeden Elohim, třeba. Jo? Takže velice obtížné pochopení těchto bytostí. Co se stalo? To vědomí, ten
to boží já stvořilo bohy, tedy lidi, tedy nás. A my jsme v té době, tedy ti bohové, byli tak ve vysokých vibracích, že byli schopné tvořit mentálně nové galaxie, nové světy, nové vesmíry. Jo? A teď jak si to představit? Když už jsem tady byl u těch počítačů, tak si vemte, že člověk ve své historii sám sebe nějak napodoboval, že vzal palici, vzal větev a teď vlastně napodobuje sám sebe v počítačích. Jo? Má nějaký procesor, má nějakou grafickou kartu a kdo z vás viděl velice zajímavý snímek, rozhovor s J.B. Taylor, která byla expertka přes mozek, že jo? A ona dostala mozkovou mrtvici. Zablokovala se jí levá hemisféra, to je ta logická, tam máme ten procesor, že jo? Ta ovládá tu pravou polovinu těla. A ona, když chtěla zavolat o pomoc, sedla k telefonu a ona neviděla čísla, ona viděla pixely, jo? Viděla jenom tou pravou hemisférou, jo? A víme podle Bible, že Bůh stvořil člověka k obrazu svému, takže asi taky má někde nějaký procesor, nějaký mozek, jo? A nějaké tělo, to je ta, bych řekl, paměť. A víte, že když třeba zapnete počítač a hrajete hry, tak vidíte, můžete tam dát fotografie, děti, když hrají Minecraft, tak tam tvoří celé města, podzemní, vody, všechno. A stejně tak ti bohové, což jsme byli my tehdy v těch vysokých vibracích, takhle tvořili mentálně v té obrazně řečeno paměti toho ducha, v tom duchu. Jo? Protože není nic mimo ducha. I my jsme tady v tom duchu, ta židlička je v tom duchu všichni. Jo? Když tohle pochopíme a popracujeme na sobě, tak budeme moct tohle měnit. Zase připomenu nový zákon, když Ježíš řekl, bude-li vaše víra dostatečně silná, řeknete-li té hoře, ať spadne do moře, tak se tak stane. No, co to je jiného, než to, že se přesune hora z paměti odsud sem, jo? Takže ta tvorba pořád probíhá. Jo? My jsme jako ti bohové samozřejmě našli zalíbení v tom, co jsme tvořili a postupně se naše vibrace snižovaly. Postupně jsme i své vědomí, pomocí svého vědomí tvořili hory, kopce, řeky, ale vždycky jsme to vědomí stáhli. A ve finální fázi to naše vědomí zůstalo v tom, co jsme tvořili a nakonec jsme se ocitli tady v těchto nízkých vibracích. Samozřejmě ne všichni. Jo? Takže to je vlastně jenom velmi ve stručnosti, jak se člověk stal tím, kým je teď. Nutno dodat, že tak, jak jsem řekl na začátku, pokud chápete, co je to jednota, nebo říkáte, co je jednota, tak se tím myslí to, že všechno je vlastně v tom duchu, že všichni jsme v jednom, jsme v tom duchu. A to, že ubližuju někomu, ubližuju sobě, znamená, že já se už cítím jako ten duch, ten na začátku toho tvoření. A to je cíl vývoje, ne duše, ale ten duch, ta boží přítomnost, která je tady v nás, to je cíl, který máme dosáhnout. Jo? Být tím duchem. Ale vrátím se zpátky k těm strukturám. Kromě Elohimu
kterých je známých 7, je potřeba se zmínit o na nebe vzatých mistrech. Ty určitě znáte, určitě s některými pracujete. To jsou lidské bytosti, které dosáhly ukončení karmického kola, dostali se nahoru a tam pracují. Prosím vás, žádná bílá říza, žádné haleluja, ale další práce na sobě, další vývoj. Jo? Ne všichni byli pozemského původu, třeba známý mistr Sanat Kumara, tak ten přišel z Venuše, aby pomohl. V Biblii ho najdete pod pojmem v novém překladu věkovitý a v kralickém překladu starý dnů kniha Daniel. Jo? Čili i tyto bytosti nám pomáhali a pomáhají dodnes. Tady bych zmínil termín dvojpaprsek. Poslední roky tady byla honba za dvojpaprskem. Každý hledal svého dvojpaprska, dvojplamen. Obětovali nemálo času a peněz téhle naivní hlouposti, protože to prostě nejde. Nejde. Tak můžete najít svůj dvojpaprsek, ale on bude třeba o 10 inkarnací pozadu. Takže když za ním zajdete a řeknete, ty jsi můj dvojpaprsek, dáme to dohromady, no tak vás pošle na léčení, případně vám fyzicky ublíží, že jo. Dvojpaprsky se samozřejmě přitahují, ale kdyby se náhodou z okolností stalo, že si ten dvojpaprsek přitáhnete, anebo aspoň blízkou duši, tak by došlo k tomu, že vaše vibrace by tak vzrostly, že by se uvolnilo tolik bloků, že místo lásky by mezi váma byla šílená nenávist. Jo? Proto to v podstatě není možné, abyste potkali svůj dvojpaprsek nebo dvojplamen tady na zemi. Můžete najít blízkou duši, krásnou třeba, že znáte manžele Tomášovi, tam jim to klaplo, ale to jsou spíš výjimky. Většinou je to tak, že vy, když ukončíte to karmické kolo, čekáte nahoře 100, 200, 300 let, než ta vaše duše přijde, ukončí svůj vývoj a s vámi se spojí. V ten moment váš potenciál stoupne neuvěřitelně o několik řádů. Jo? A pak z vás může být někdo, kdo spravuje třeba ty energie. Znáte ty dvojpaprsky, třeba nevím, Mr. Saint Germain a Lady Portia, že jo, to jsou známé. U archadělských bytostí neříkáme dvojplamen, ale říkáme archají. Jo, archají. Jo, třeba archají je archaděl Rafael a Matka Marie, že Matka Marie a archanděl. Jo. Tak, já bych se vrátil k těm nanebevzatým mistrům a k těm praenergiím. Jak jsme řekli, jich 7. Všichni z vás ve škole absolvovali pokus, kdy jste dali hranol, kterým procházelo světlo a to světlo se rozdělilo na paprsky barevné, že kouzelná věc. Taky vnímáte duhu. Člověk je jediný tvor, mimochodem, který vnímá duhu, zvířata ji nevnímají. Jo? Zase je to dáno naším složením. Ta praenergie, vlastně, která vychází ze zdroje, se od toho vědomého božího já, dělí na 7 základních paprsků, které dopadají na zemi. Jo? Pro vlastně život, ať už praktický nebo duchovní, je toto vlastně základ. Jo? Bez toho, aniž byste pracovali s těmi paprsky, je to pak slabší. Že? A to nemyslím jenom duchovně, ale i prakticky. Ukážu. Kolem Země je v podstatě fázově posunutých, já říkám, retranslačních stanic, které přijímají ten paprsek a distribuují. Jo? Každý paprsek šéfuje jeden ten na nebe vzatý mistr. První paprsek, tomu mistrovi říkáme, který to spravuje Shohan, je
Mr. El Moria. Taky známá postava. Třeba jedna z jeho prvních inkarnací tady byl Abraham, že jo. A tento paprsek je modrý, ale prosím vás zase. Posuňme ty barvy o několik oktáv nahoru, abychom dostali, že ta barva je vlastně ne modrá, ale zlatomodrá, jo. Prostě to jsou úžasné, nádherné barvy. A zase, tady je čeština jako moderní jazyk dost slabá, protože těžko popíšeme některé duchovní pojmy. Takže vypadá jako paprsek, má barvu jako paprsek, ale je to velmi inteligentní energie, jo? Se kterou můžete pracovat, cokoliv. Jo? A ta modrá znamená, že to je paprsek boží vůle, ochrany a síly. A tomu odpovídá složení těch, kteří to mají na starosti, což je Mr. El Moria, Archanděl Michael, Fate, Archanděl a Elohimové Herkules a Amazone. Prosím vás, tady trošku opatrně, Archanděl Michael je ochrana, jako bych řekl, pasivní, jo? Když třeba máte podezření, že vám doma řádí nějaký černej, tak on vás může třeba ochránit, ale nemůže odstranit. Na to jsou jiné bytosti, jo? Takže to je tento modrý paprsek. Druhý paprsek je zlatý, tam je málo známý mistr Lanto, ale velmi známý mistr Kutumi, mistr Konfucius a Elohim Cassiopeia. Zase, mistr Kutumi, prosím vás, člověk řekne, jak je možné, že takový významný mistr, úžasná bytost, je jen v tomto paprsku, kde pracuje. Mnozí z nich, z těchto bytostí, ať už archanděle, nebo mistři, nebo ojelmové, ještě pracují jinak. Například mistr Kutumi má na starosti veškerá ezoterická hnutí na zemi. To znamená všechny ty řády, různé tajné, ezoterické, rozekruciány, je jejich hlavním mistrem. Jo? Ty exoterní řády má na starosti mistr Ježíš. Jo? A zase, k čemu já vlastně takový zlatožlutý paprsek můžu použít? Že? On je symbolem moudrosti, osvícení a precipitace. Každý z nás nějakým způsobem precipituje, to znamená, mění svoje myšlenky, chce svoje přání měnit do hmoty, do materie. Je to, co jsme dělali kdysi, když jsme byli ti bohové, že tam to byly milisekundy, mikrosekundy, když jsme si přáli vytvořit nový vesmír, tak to bylo. Teď nám to trvá třeba jak komu, někomu rok, někomu týden, jo. Záleží na tom, v jakých jste vibrací, že jo. A vy můžete třeba ten zlatý paprsek právě tímhle způsobem použít pro zhmotnění vašich přání. Třeba, já nevím, přejete si najít nějakou milovanou bytost, chcete mít hezkou rodinu, co uděláte? Nejdřív si ji představíte v myšlenkách, pak zavoláte žlutý paprsek, poprosíte ty bytosti, tam je tak archanděl Jofiel, ten na tom nejlíp, a dáte do toho ty emoce a pak se to může stát vyplnit. Jo. Já to vezmu ve stručnosti, pak máme růžový paprsek lásky. Tyto tři paprsky tvoří boží přítomnost. Nedávno... Jo. Nedávno v televizi byl rozhovor Pátera Halíka s Markem Ebenem a Páter Halík říká, no Marku, všichni víme přeci, že boží jméno je Já jsem. Jo? No on to ví, je to ezoterické tajemství dlouhá tisíciletí, ale kdyby to Páter Halík řekl někde na Jižní Moravě v kostele, tak na něho vezmou vidle. Ale výjimečně měl pravdu. Jo? Boží jméno je Já jsem.
A ty tři paprsky, ty energie tvoří tu boží přítomnost ve vás. Pokud neaktivujete tu boží přítomnost ve vás, která je tady, veškeré vaše snažení, učení, meditace, kontemplace jsou k ničemu. Můžete číst knížky, učit se, pokud nepochopíte, že já jsem je boží přítomnost ve vás, nevíte nic. Jo? Samozřejmě, že z toho jde trošku strach. Když se vezmete nový zákon, tak mistr Ježíš si vzal za svoje apoštoly obyčejné rybáře, prostě proto, aby tomu, co říkal, aby to tak přijali a nepletli s tím další filozofie. A oni měli strach to napsat to já jsem, aby ten Ježíš nevypadal, že je v egu a že já jsem ta cesta, já jsem, že jo. Jediný, kdo našel odvahu to napsat, byl apoštol Jan, který byl ovšem trošku jiné kafe, on byl mystik. A taky v Janovi najdete to já jsem ta cesta. To ten Ježíš nemyslí, že on jako bytost, ale to já jsem je ta cesta k Otci, že jo. To je to spojení s tím duchem, jo? S tím vědomím toho božího já. Je to velice těžké na pochopení, ale každý z vás si to může vyzkoušet doma. Když si takhle přiložíte ruku a řeknete si, že opravdu oslovujete ducha, jo? To vědomé boží já, a řeknete, já jsem boží přítomnost, tak vás to tady začne hřát. Každý podle svého vývoje. Někdo to bude až pálit, někdo bude cítit velice slabě, ale to je to klíčové. Prostě to je naše spojení s tím duchem. Jo. Proto jsme výjimeční. Žádné zvíře to nemá. Zvíře má, rostlin mají duši, mají tělo a jediný člověk má ještě navíc tu boží přítomnost. V tom jsme odlišní. A mimochodem, všimli jste si, jak se zvířata poslední dobou rychle vyvíjejí, jak udělali skok dopředu? Dělají věci, které nikdy nedělali. Jo? Vzájemně si pomáhají. Že fotka roku byla, jak slon nese v chobotu malé lvíče, protože pálí slunce a ono má ťapičky, nese ho k vodě a vedle něho kráčí lvíce. Jo? Havran si jezdí na střeše a vyleze si zpátky, zase sklouzne. Kdo máte doma mazlíčky, víte, že ten pejsek, ta kočička se chovají jinak než dřív. Oni se opravdu začali vyvíjet tak, jako my. My to na sobě tak moc nevidíme, ale na těch zvířatech to vidíme. Všechno od začátku totiž bylo naplánováno. Jo? Všechno v cyklech. Jo? A ty cykly jsou neúprostné, ty se nedají měnit. Jo? Byla doba atlantská, byla doba lemurská, všechno skončilo, vznikly civilizace, zanikly. Všechno podle daných cyklů. Tady můžu doporučit knížku Heinemana Rosekruciánská kosmokoncepce, kterou neseženete maximálně kde náhodou v antikvariátě. Ta knížka byla zneužitá zřejmě Hitlerem, který přišel pak s tím nad člověkem, ale on měl v podstatě jako pravdu, že čekal, že přijde zase nový level, člověk o stupeň výš, že jo. Takže tyhle cykly jsou dány. Jsou věci, které bereme jako samozřejmé, ale když si je uvědomíme, tak vidíme, že je to zázrak. Když zasadíte semínko smrku, tak v tom semínku je veškerá informace, jaký ten strom bude, jakou bude mít kůru, jak se bude živit, s kým se bude kamarádit, s kým se nebude kamarádit, fotosyntéza, chemické vzorce. Prosím vás, kde se to v tom semínku vzalo? Jo? A stejně tak na počátku byla ta myšlenka a je dodnes. A rozvíjí se. Ten záměr toho ducha pořád trvá. A schválně, já si myslím, že to je vůbec nejsilnější mantra s tím stvořením světa, to je první Jan. Dneska je to tak složité téma, že jsem si udělal poznámky. Tak, zkuste zavřít oči
uvolnit se. A vnímat to. Na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechny věci skrze ně učiněny jsou a bez něho není nic učiněno, co učiněno jest. V něm život byl a život byl světlo lidí. A to světlo v temnostech svítí, ale tmy ho neobsáhly. Já jsem použil teda Kralické, tam mi to sedí líp. Jo? Jak jsem zmínil, že první vykrystalizoval z ducha kosmický Kristus a druhý světlo kosmický Lucifer. Zapomeňte na pohádky a církve. Lucifer je světlonož, už jak z latiny vyplývá. A světlo vlastně je hmota. Čili ten Lucifer má na starosti hmotu. Bez něho by se nám to tady rozpadlo. Takže světlo. To jsem si udělal takový ostlý můstek, že přejdu k dalším strukturám a to jsou struktury andělské. Vy jako ezoterici pracujete s anděli dnes a denně a s archanděli. A znáte jich desítky, ale přitom třeba v Biblii je, tuším, myslím, jenom jeden jmenovaný. A to mám pocit, to zvěstuje, a to ještě v Novém zákoně. Jo. Pak tři další vydedukovali kabalisti z toho, když ti tři poslové přišli říct Abramovi a Sarach, že budou Abraham a Sára, že budou mít děti, že jo. Tak kabalisti vypočetli ta jména, že jo, Rafael, Michal, jo. Ale ve skutečnosti těch andělů je hodně a ta jména jim prostě nás dáváme my. Oni se nám nepředstavili a neřekli, já se jmenuji Rafael, jo, já se jmenuji Jofiel. Ta jména jsme jim dali my. A samozřejmě tady ten nebeský management, jo, je taky dost organizovaný a složitý, protože uvědomte si, že k tomu zdroji je tolik vlastně stupňů vibrací, že není možné, aby nějaká bytost se pohybovala v celém tom spektru. Jo? Archanděle odsaď podsaď vibračně, další andělské bytosti sem a úplně nahoře serafové. Jo? Kteří se pohybují, jak byly psáno u trůnu. Jo? Takže koho my vlastně voláme, když prosíme nějakého archanděla? Že? My prosíme archanděla, ale prosím vás, ti dělníci, kteří všecko vykonávají, jsou anděle. Archanděl, že by k vám přišel ani omylem. Jo? Tak člověk byl svědkem na různých seminářích, kde lidi po meditaci říkali, ke mně přišel tenhle archanděl, ke mně přišel třeba mistr Ježíš, ke mně přišel ten. To byly jejich představy. Jo? To není na škodu, představy jsou výborná věc, ale není to realita. Kdyby k vám přišel archanděl opravdu, tak se rozsypete. Už tak, kdyby k vám opravdu s jakým dost velkým odstupem opravdu ten archanděl přišel, tak pláčete a je vám nádherně a nejste schopni se pohnout. Jo? Takže my sice prosíme archanděla, ale tu práci pak vykonávají jeho legie. Jo? A ty legie andělské mohou být velmi zvláštní, mohou být tisíce, desetitisíce, nebo taky jeden. Jo? Někdy, když poprosíte třeba archanděla o pomoc, tak vidíte k tomu, tomu člověku do těla letí, já nevím,
tisíce a tisíce fotonů, takových malinkých světýlek, andělů, že jo. Jindy poprosíte o pomoc a přijde anděl a je velký 3 metry. No. Takže nemůžeme dopředu předpokládat, kdo přijde. U těch andělů léčení tam je to specifické, protože to jsou jediní andělé, kteří prošli lidským tělem. Jo? Anděle totiž jsou to bytosti světla, nejsou to bytosti lásky, čili nejsou zrozené, jsou stvořené, tudíž nemají svobodnou vůli. Jo? Anděl, kdyby viděl, že tady, já nevím, trpíte jak zvíře, tak vám nepomůže, pokud vy ho nepožádáte. Nesmí. Jo? Ani v podstatě nemá tu vůli vám pomáhat. Pokud se někdy něco takového stane, že se v něm něco zlomí a pomůže, v ten moment se inkarnuje do lidského těla, absolvuje tady karmické kolečko, než jde nahoru. Takže hodně těch dobrých léčitelů, léčitelek, jsou andělé. Jo? Andělské bytosti v lidském těle. Ti dobří. Jo? Čili to je výjimka. Já vám můžu vyjmenovat v první sféře máme, to je ta nejvyšší, serafíny, cherubíny a trůny, v druhé sféře panstva, síly a mocnosti a ve třetí sféře knížectva, archanděli a anděli. Jo? Tady bych si trošku přihřál polívku. Do časopisu Sféra jsem, myslím, poslední 2 roky psal, v každém čísle vyšlo o archandělu, který den, jaká barva, volání, mantry. A teď poslední rok píšu na nebezatých mistrech, ale teď co číslo, co teprve vyjde, tak tam píšu o archandělu Marii, jo, Matce Marii, což je velmi specifický archanděl. Jo. Tady bych, u tohohle bych se pozastavil, protože vlastně ty nebeské struktury, jak jsou složité, jo, tak je tady ten boží plán a boží plán pro lidstvo. Jo. Taková ta éra nám přístupná je 2000 let, kdy po tu dobu působí zhora určité energie, abychom my se měnili. Jo? Donedávna to byli mistr Ježíš, 2000 let, přinesl princip lásky. Po něm nastoupil mistr Saint Germain, což je teď svoboda. Jo, 2000 let svobody. Ten přechod byl někdy v 60. letech, 55. A víte, 60. léta byla období úžasné svobody. Vznikla nová vlna, že jo, ve filmaření, dodnes nejlepší filmy, hudba, děti květin, hippies, nádherná období svobody, že jo. Ale pak jsou ty menší vlny, ta sinusovka, kdy jde utužení a povolení, že jo. Takže ten cyklus, ta myšlenka toho ducha, jo, které to na počátku bylo světlo, my víme, že na počátku byla informace, jo, se takhle míří a pracuje ve velkých cyklech, v menších cyklech, až v nejmenších. Že jo. Někdo, kdo pracuje někdo s těmi indickými cykly, těmi minutovými, je tabulka, i takhle jde pracovat. Jo. Ale když to vezmu třeba na současnost, tak vidíte, že my žijeme tak dlouho, naše údoby, že každý z nás prožijeme nějaké údoby, kdy se máme co učit. Jo? Třeba bylo období, kdy třeba byl ten komunismus, což nebyl, byl to nějaký totalitní režim, takže
zkouška charakteru byla, půjdu do strany, budu svazákem, nebudu svazákem, budu mít body, dostanu se na vysokou, nedostanu. To období skončilo a teď máme zase jiné období a jsou zase zkoušky. Jo? Naočkuju se, nenaočkuju se. Jo? Takže nepřišli jsme sem jako lidi, abychom tady prožívali raj na zemi, ale abychom pracovali a dělali nějaké zkoušky a pracovali na sobě. Jo? Jak jsem mluvil o těch 7 praenergiích, tak každý z vás se narodil pod nějakým dominantním paprskem. Jeden pod paprskem moudrosti, druhý pod zeleným léčení, druhý pod fialovým mistra Saint-Germaina. A vlastně ve svém životě musí splnit ty zkoušky, které ten paprsek dělá. Čili jestli respektuji boží vůli, jo? Jestli zpracovávám svoje ego. Jo? Čili i tohle je v tom božím plánu. Jo? A teď je otázka vlastně, co je cílem toho všeho. Jo? Toho božího plánu. Jo? No přeci my víme, že podle Bible, že Bůh stvořil člověka k obrazu svému. A my můžeme to takhle říct, že duch stvořil bohy, tedy nás, k tomu, aby poznal sám sebe. Jo? Když na počátku byl ten duch a nebylo nic jiného, tak to znáte, vy to víte. Člověk pozná sám sebe nejlíp, když ho někam dáte do nějakého kolektivu nového, nový šéf, že jo, teď jak se chová, jak se jedná. Takže ten duch stvořil nás, bohy, aby poznal sám sebe ve všech situacích. A tudíž tam, co jsme byli na začátku, když ublížíte někomu druhému a už se cítíte tím duchem, což by měla být váš cíl, tak vidíte, že ubližujete sám sobě. Teprve tehdy to cítíte, do té doby si to můžete jenom myslet anebo říkat. Jo? A stejně tak, když říkáte jednota, my jsme jednota, tak vlastně my jsme v tom duchu. A prosím vás, ten duch expanduje, on neskončil tady s náma. Jo? Tady v té naší matičce zemi, v té hrubé hmotě. Jo? On pokračuje, on expanduje. A víte, že astronomové říkají, že máme ve vesmíru temnou hmotu. No to je v podstatě část ducha, která ještě nebyla aktivovaná. Až se naplní ta, co byla aktivovaná, duch aktivuje další část a zase tam se bude tvořit. A někdy možná nastane ten proces, že všechno bude vyplněno, nastane obrácený proces a zase duch bude v té neprojevené, nemanifestované podobě a začne tvoření znovu. Jo? Ale v té době už my budeme zase tím duchem. Jo? Tak, jak jsme na tom časově? Já bych tu svoji část ukončil modlitbou svatého Františka. U něho bych se zmínil, člověk je tvor elektromagnetický, že jo? To magnetické je ze země a to jemnohmotné, to duchovní, to je elektronické, že jo? Čím víc budete na sobě pracovat, budete mít magnetičtí a víc elektroničtí, když to řeknu. Všimněte si takové ty velké duchovní bytosti, jak jsou téměř éterické, jo? Protože už je tam minimum toho magnetického. A svatý František, když se modlil nebo když kázal, tak on se vznášel. Jo, to je doloženo. To ne jedna paní povídala. No, protože on už byl tak málo magnetický a tak elektronický, že přestala fungovat přitažlivost. Že jo?
Takže já bych řekl tu jeho modlitbu, kterou možná všichni znáte, ale stejně si myslím, že je dobré si ji pořád opakovat. A pak bych dal prostor pro dotazy. Pane, učiň ze mne nástroj svého pokoje, abych přinášel lásku, kde je nenávist, odpuštění, kde je urážka, jednotu, kde je nesvornost, víru, kde je pochybnost, pravdu, kde je blud, naději, kde je zoufalství, radost, kde je smutek, světlo, kde vládne tma. Pomoz mi, abych netoužil po útěše, ale těšil, po porozumění, ale rozumět, po lásce, ale miloval. Vždyť kdo dává, ten dostane, kdo odpouští, tomu je odpuštěno, kdo umírá, vstane k životu. Tak. Jo. Takže jsou dotazy, nebo mám pokračovat? Chce se někdo na něco zeptat? Tak já bych ještě na závěr vyjmenoval ty zbylé paprsky. Třetí je teda paprsek lásky s velkým L. Tam je šohan mistr Paolo Veneziano. Jenom pro zajímavost, víte, že on byl slavný malíř ve své inkarnaci a dodnes nikdo nezjistil, analyzovali, jak to, že jeho obrazy mají pořád ty barvy tak jasné a krásné. On dal do nich svoji energii. Když zpracujete tyhle ty tři plameny, paprsky, které tvoří tu boží přítomnost, tak můžete postoupit dál. Tam je bílé světlo, mistr, přísný mistr Serafis Bey, ale zase je to kompenzováno, že tam je krásná milosrdná archanděl Gabriela a Elohim Claire, jo? Mimochodem po tomhle bílém paprsku, až přijde čas, tak vaše duše bude vytažena nahoru, jo? Když ten mistr pak dovolí, jo? Čili to je ten bílý paprsek. S ním pracovat je docela obtížné, protože když s ním budete pracovat, tak vám uvolňuje bloky a musíte si dávat pozor, abyste to nepředávkovali, nebo byste se v tom udusili. Pokud i tohle zvládnete, přijde další paprsek, to je zelený, to znáte, paprsek léčení, to je taková nádherná zlatová mechová barva. Když zavoláte ten paprsek, tak ta místnost je úplně hustá, tou zelenou s těmi zlatými hvězdičkami. Tam je mistr Hilarion šéfem, šohanem, a archanděl Rafael, matka Marie a Elohim Vista. Jo? Když, a vidíte, že léčit můžete jenom tehdy, když tohle zpracujete, takže ne, že si udělám třídenní kurz reiki, dám si cedulku a vylečím rakovinu. Jo? Pokud nemáte zpracované ty první čtyři, nelečte, ublížíte sami sobě. A ten paprsek zelený značí, je to nejenom léčení, ale je to paprsek pravdy a soustředěnosti. Kde není pravda, není zdraví. Jo? Čili pokud není nějaká sebereflexe, tak vždycky bude nějaká choroba. Jo? Pokud i tohle zpracujete, je další paprsek, ten je takový rubínový. Zase, kdybyste si představili takovou temnou krev se zlatými, tam je šéfem Lady Nada a ona dokonale zpracovala ego. Čili na tomto paprsku zpracováváte svoje ego. Ještě na tom paprsku je samozřejmě je archanděl Uriel, což je šéf vašich andělů strážných. Vy máte anděla strážného od počátku, co se vaše duše poprvé inkarnovala, přes všechny inkarnace
pořád stejného anděla strážného. Už jste mu někdy poděkovali? Tak mu večer, až budete mít klid, tak mu podělejte, co za ty životy pro vás udělal. A vlastně jeho takovým rádcem, šéfem je archanděl Uriel, archanděl služby. A je tam Elohim Tranquilitas, Elohim Míru. Jo? Je dobré posílat jeho energii, nebo poprosit, aby posílal energii do emocionálního a mentálního těla všech lidí a firem a podniků a vlád. A když tohle všechno dokážete, tak přijdete do 7. paprsku, což je paprsek mistra Saint-Germaina, kde on je šéfem. Je tam archanděl Zadkiel a svatá Ametista a kromě toho nádherná bytost mistrině Kuan Yin. Krásná láskyplná bytost. A já ten paprsek nazývám paprskem Boží milosti. Když ho do něčeho pustíte, ten fialový plamen, je to jako když máte lopatu od bláta a vy do ní bouchnete a to bláto opadne a zůstane jenom ta čistá lopata. Že? To dělá ten fialový paprsek. Jak my dostáváme z hora tu energii, tak my znectíme těma našimi různými myšlenkami a tak. A ten fialový paprsek je schopen to očistit. Kdyby nepadal pořád sem na zem i bez naší vůle, tak bychom se v tom našem humusu udusili. Takže on dopadá trvale, transformuje nebo transmutuje to, co my tady napácháme. Ale prosím vás, zase, uvědomte si jednu věc. Ti nahoře jsou milí, příjemní, laskaví, se smyslem po humor. Pro humor to nejsou žádné kožené huby, když bych to tak řekl, jo? A nejsme žádná církev, která říká trpte a buďte smutní. Takže vy si s těmi paprsky můžete hrát. Nefunguje vám auto, problém s motorem, pusťte do něj fialový paprsek, jo? Mě třeba opravil řazení, jo? Proč ne? Jo? Hrajte si i se zeleným, potřebujete kytku uzdravit, pošlete jí zelený paprsek. Jo, čili já to teď píšu s tou matkou Marií do té sféry, do toho časopisu. Ona se mi zjevuje, když pracuje jako taková krásná bytost s takovým nádherným svatým výrazem, ale jindy prostě, když nečarujeme, tak prostě normálně veselá, příjemná bytost, jo? Usměvavá, příjemná žena. Jo? Takže nedejte na to, že vidíte v kostele, jo, trpícího chlapa, je to paradox, on vyhrál, on zvítězil, on nám ukázal cestu a oni ho ukazují jako proherce, že jo? Jak kdybych olympijského vítěze, místo abych vyfotil v cíli, jak jása, tak ho vyfotím někde za rohem, jak zvrací a má tady ty zaschlé sliny, že jo? On vyhrál, takže nenechte se tímhle zastrašit, strach je nástrojem zla, bohužel nedošlo na to, abych vám řekl o těch dimenzích zla, které nejsou v záměr, nejsou stvořené tím zdrojem, ale počítalo se s nima, protože řekněme si upřímně, s náma mnohdy nic jiného než pár kopanců nepohne, že jo? Takže to zlo je tady prostě potřeba, aby nás trošku cvičilo. Tak, a já děkuju, že jste to se mnou vydrželi a snad se někdy zase uvidíme.